Jak mohli projít kolem stráže? Obávám se, že si právě v té chvíli trochu zdřímnul. Klídek, vojáku. Všichni děláme chyby. Docela útulné obydlí pro ohavnou létající krysu. Ale si kaká! Pozor, pane Venturo, to je posvátná půda, je mi líto. Ale mohou tam vstupovat pouze vačatové. Co je? Uklidni se. Vždyť si na mě přece plival, ne? Walonoko, Apluindi Wachati. Belano, Wichitali, also aso topo adesi ano di Indi Wachati, ni nega. Ano, náčelníku Tadžu. Tadžu. Náčelník říká, že pokud nebude posvátný netopír nalezen do svatby princezny, celý kmen vačatů bude úplně vyvražděn. O jaký druh netopíra se jedná? O velkého bílého. Znáte ho? Krepuskular chiroptera? Ano, podle domorodců Šikaka. Šakaka. Šikaka. Šikaka. Šiškebab. Šašeka královna. Chicago. Jo, a padej ven. Běž, než ven. Tak běž.